Kineziologický rozbor je soubor vyšetřovacích metod, které obvykle provádí fyzioterapeut. Tento rozbor slouží k vypracování rehabilitačního plánu, případně k revizi, čili ke kontrole probíhající či dokončené rehabilitace. Jinými slovy, jaké změny zdravotního stavu u klienta či pacienta nastaly. Ke kineziologickému rozboru řadíme více technik sběru dat. Kromě běžných anamnestických dat, jako jsou sportovní anamnéza, pracovní, zdravotní a jiné, se provádějí testy, například jako je test kloubní pohyblivosti, vyšetření pohybových stereotypů, testy svalové síly, testy zkrácených svalů nebo ochablých svalů, testy hypermobility, dále testy cílené na koordinaci a stabilitu a v neposlední řadě též speciální vyšetřovací testy a stejně tak i hodnocení držení postavy. Tento videomateriál se bude zaobírat pouze jedním z druhů kineziologického rozboru, a to konkrétně hodnocení postavy. Cílem hodnocení postavy je rozpoznat na našem těle jisté asymetrie, disbalance či nesourodosti, chcete-li, a to v pohybovém aparátu, a tyto nám mohou napomoci ke správnému cílení fyzioterapie, konkrétně kinezioterapie či léčebné tělesné výchovy nebo zdravotní tělesné výchovy. Hodnocení postavy nám též může napomoci k odhalení nějakých dřívějších úrazů či patologií, které nám klient opominul zmínit v rámci sběru anamnestických dat. V případě, že se nám podaří odhalit některé nesourodosti či dřívější traumata, je možné, že budeme zároveň budovat lepší terapeutický vztah s klientem, a to proto, že tento nám bude více důvěřovat, když odhalíme věci, které nám sám nezmínil. No a v neposlední řadě nám též hodnocení postavy může sloužit jako nástroj k hodnocení nějakého progresu v terapii, čili zlepšení, nebo naopak regresu v tom negativním slova smyslu, kdy může dojít samozřejmě též ke zhoršení stavu. Nyní si pojďme zmínit zásady při hodnocení. První zásadou je, že bychom vždy měli hodnotit ve spodním prádle. Zároveň též v teplé a větrané místnosti, ideálně na nějaké teplé podlaze nebo podložce, dále samozřejmě bez obuvy a ponožek. A vždy postupujeme takzvaně od hlavy k patě, nebo případně naopak, to znamená postupujeme ze zhora dolů, anebo od spoda směrem nahoru. Vždy postavu hodnotíme ze všech stran, to znamená ze předu, ze zadu, ale i z obou boků. A zároveň postava by měla být ve volném, uvolněném postoji s pohledem vpřed, jako by hleděl do nekonečna. Dlužno podotknout, že hodnocení z různých úhlů pohledů nám v některých případech pouze upřesňuje či doplňuje to, co jsme viděli z pohledu jiného. No a nyní se pojďme na následujících snímcích podívat, co všechno se hodnotí z jednotlivých pohledů. První hodnocení bude hodnocení zepředu.